Tak jo, já se na to. Jako vždycky. A ještě abychom viděli chat. Tak, mapa. Jsme, my jsme, kde jsme? V prdeli jsme. Někde musím být. Někde musím být. A tady, parána. Tak. Tady máme jedno místo na snajprování, tady druhý a tady třetí. A mám něco najít někde. Tamhle. 184 metrů. No, tak to nevím teda. Tak, kde máme to místo na snajprování? Já jsem to říkal. Tady napravo někde. Jo, tady jsem v těch močálech. No, tak to bude sranda se nejdřív někam dostat. Takže nejdřív z těch močálů odsáď. Oh, tady je. Tak to je dobrá podívaná. Já nejradši všechny obešel. Ty veď mě tady prokouknou. Ale jsou si úplně jistý, panáčkové. A já tady změním působiště. Jsem úplně nevychytal. No, nezačal jsem úplně nejlíp. Nikdo nic neviděl, nikdo nic nenašel. Tyhle tady jich jak myší, ale... Hej, co to tady zkusím nějak v tichosti? Obejít opatrně, tyhle tam jeden chodí tam a zpátky. A? Že bych se trefil? Jo, ale někdo si mě asi trošičku všimnul. Ne. Kde? Tyhle to letadlo vždycky tady proletí. Jenom na chviličku. Tak, čisto. Tady řveš. Já se potřebuji dostat někam k té věži, odkud můžu snajprovat, že jo, v klidku. Pěkně. Nerušeně. Jo, no tady koukáme rušně úplně všude. A kortáme u těch, co chodějí. Tyva, tady chodějí taky. Tady chodějí taky. To nedám. Kornet na poprvý. Se nechytám. Ale tamhle. Tak. No, takhle by to docela šlo. No, tak tohle nebylo úplně dobrý. Ač mě viděl.
Stejně mě prozrazuje. Stejně. Ty vole, do koho tady pálíš? Au. No, ale zrušil tady mám pěkný. S tebou to nepůjde hochu jen tak... No, a je to. A mám klid. No, jsem si myslel, že to tady zvládnu větší, ve větší tichosti. Úplně se nepovedlo. Kupé se nezarazilo. A už je lepší zvuk. Z prostoru, ale on tady nikdo není nikde. Plus to letadlo tady lítá. Tak, a já bych měl jít přímo rovně, jo. Tady bude, vole, někdo schovaný. Tady nikdo není. Jo, tohle je taky dobrý zvuk. Se mi jaký líbí. Tady jich někde je hodně. Ale odsud se bude snajprovat. A tam je, co máme nahoře. Budeme muset být rychlý. Schovám. Tady mě určitě nikdo hledat nebude. Já bych jen tam možná hodil granát nahoru. Co? To by šlo, ne? To by asi šlo. No, rovnou jsem splnil cíl. To docela šlo. To bylo rychlý. To bylo docela rychlý. Jsem až takhle moc nečekal. Jsou pepecká. Tak, co tu máme dál? Č
Třeba bych nějaký místo, ze kterého můžu pálit. Ha. Tady máme lékárnu. Tady můžu vyšplhat nahoru, jo. No, koukám, že to mi nic moc nedá asi. Tady nahoru. Je. Tady výborný výhled. Tak to vezmeme ještě nahoru. No tak tohle bude úplně paráda. Co chceš? Co mi tady dáváš na výběr? Možnost nějaká? Tak ale co to je? Jo, to je ten tam. Tak ukaž. Odsaď to úplně samo. No jo. Odsaď to půjde úplně samo. Jeden panáček. Tady bude druhý. Jen se jde podívat, co se stalo. Nic, bouchnu ti tam sud. Kam to bude? Jo, akorát. Hej, pokoj. Ty půjdeš. Jo, hodně pěkný. Tak kde je to letadlo? Přitěm je k ničemu. Jo, tak tohle bylo hezký. Tohle bylo hezký. Jak potřeboval, ale... Tady takhle. Trošičku jako vidět. A, zbudilo podezření. Budeš další. Tady je jeden, tam je druhý. Bych možná mohl zvládnout oba dva. Letadlo, kde pak tě mám? Jeden, ne. Nestihnu více jak jednoho. I kdybych se rozkrájel. No, co čumíš, viď? Jsi nestihl vůbec. Ať je ze mě duch dneska. Tak. Tam je další pán na holení, že? Nevidím ho.
moc daleko. Tak, běžte se tam všichni podívat pěkně. A vás všechny sundám. Pěkně postupně. Jak tam kráčí, ne? Jsem se prozradil. Prozradil jsem se. Ale kdo? Kde? Osm dám rovnou taky. Jo, tak toho jsem taky strefil. Tohle jsem taky trefil. Kde je další? Je tady někdo? Tak kde jste? Chci střílet? A nic? Tak nic? Když nic, tak nic. Nesrál. Říkaj, to bude tak rychlý. Divné, divné. Tady nic není. Kde nic, tu nic. Tady už jsem všechno pozabíjel. Tady prohrabám. Co nějaký granáty? A tak různě co z ním vypadne. A no, bych si mohl nabít zbraň. A já mám jenom jeden granát a potřebuji ještě dva. Stejně, že jo. Třeba bych munici doplnit někde. Nějakou minu mám. To moc nepomůže. Co je tady? Vůbec nic. To je nic moc. Jaký nic moc není? A? Pozor, tady jich je. Ty vole, tamhle ten mě může prozradit. Ou, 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 ou. Dáš pokoj. Tak, rychle lékárnu. Já jsem zase zapomněl, čím se to dělá. Tabulátorem? Ne. Shiftem? Ne. Já jsem zapomněl, jak se přepíná na lékárnu. To snad není možný, ne? Já jsem blbej. No tak ale co to je? Jo aha, kvéčkem. Konečně jsem na to přišel. Kvéčkem. Tak a teď to zmíním zpátky. Na granát. No, já jsem tady na sebe dost upozornil. Ale to už se taky srovnalo. Tak, to jsem vyřešil. Je potřeba nejlépe nějakou jámu. Který bych zalez.
Takže tady jako nic takového není. Tady to potřebuju. Tohle to potřebuju. Se mi docela hodí. Tady taky něco zajímavého. Tak, tady to vezmu nahoru. A jsem u nějaký první hvězdičky. Nebo prvního takového nějakého cíle. A? Pozor! Se něco děje. Co, jsi nic nenašel, nebo co? No, tak si pokecejte, a je to váš poslední rozhovor dneska. Tak to nic moc. Jsem čekal, že to bude lepší. A ono nic. Hoho. Jenom, že můžu střílet. Já nechci dělat moc srušo. Se pak na mě sesypou. A to je dobrý, že se naučím aspoň střílet. Tak nějak. Relativně. Tak pojď zpátky, pojď. Jaký budeš bytej. Tak, někdo další? Tak kde jste všichni? Tady skoro nikdo není? Ne. Tady je taky něco. Jo, to tady pozbíráme. Tady je taky okno. Možná mohu vidět někam jinam. A je to úplně k ničemu. A moment. Ha, tamhle. To je nějaký sniper nebo něco. Tam byl dobře zašitej. Chci pojít zpátky. Není tam. Jak je to možný? Tak pojď. No, jsem zase zaváhal. To jsem zaváhal. Ani náhodou. Tady, že by někdo prošel? Ne. No, tak tady už provařenej být můžu asi. No pojďte. Kde seš? A pozor! Už do mě pálí ten sniper tam. A! Tak ten bude. Ten bude. Teď jsem to říkal, že tam je, že jo, zakempovaný prostě. Au, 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 au. Tady taky někdo. Ty vám ho netrefím. Teď jsem ho trefil. To byla doba. Ten sud mě tady taky štve.
Jste. Pojďte. Ou. Jsem úplně nechtěl. Ale něco to píše. To je to na něco upozorňuje. Jo, aha, to upozorňuje na to, kde jsem byl viděný. Tady potřeba ho prošacovat. Tak a můžem. Jaká je tu hej? Nic. Nic. Potřeba to druhý místo. A to snajperování, no tak to jsem úplně někde jinde, že jo. To znamená, že já se musím přesunout teďka tamhle. Ou, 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 ou. Dej pokoj. Co tady prudíš? Tak. Někdo další? Já chci tady dolů se schovat. Tady to se mi docela líbí. Jo, to je úplně ideální pro mě. Ale ví se o mně. Ví se o mně. To se mi úplně nelíbí. Není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Evidentně. Je docela hlídaj. Tak to ne, panáčkové. Muset nějak obejít. Máme málo nábojů a blízko. Tyhle tady jede nahoře asi. Co? Je tam někdo? Nebo jenom dělá, že tam je? Já si to asi uložím radši. Zase jako úplně nejsem jistý, jak jsou tady panáčkové rozmístěný, no. Tak tohle tady docela slušně prochází. Tak a teď bych odsaď zmizel. To bylo úplně nejlepší. A přijdu jinudy. Aha. Šesto. A tady někdo byl nahoře. Aspoň myslím. Máme nahoře sniper asi. Nepotřebuji, aby tady byla sranda. Sá 5 metrů k cíli. A nikdo není nikde. A tady jsou. To nebude tak snadný, ale. To
to nebude tak snadný. Možná to bude snadnější, než si myslím. Možná. Jo. A máš to. Prčic. Nepotřebuji tady mít veselo. Kam bych tady mohl vylíst? Já tak tady, ale tady už jsem byl, všude. No, tady nikam moc nevylezu. Takže jediná cesta, která k tomu vede, tak je tady tudy. On jako kdyby mě čekal. Taky okno, a to mi k ničemu. Vůbec ničemu nepomůže. Ne. Tak. Máš to. Tohle bude taky rychlej. Ještě někam. Doj. Tak jsem tomu dal taky za uši. Haló? Vůbec nikdo tady není. Vůbec nikdo. Nic, co by tě mohlo zajímat. Já to tady nové vystřílím. Na to kašlu. Pryč. Tady se schovám. Tak. A mě viděla asi, ale. Nejsem si tím úplně jistý. A nemyslím si, že by mě tady hledal. Schválně, kdo mu to vydrží. A zde můžu taky kempovat pěkně dlouho. Není úplně dobrý. A povedlo se. Tak to pozor. Ne. Tak takhle ne, panáčkové. To jsme si moc nerozuměli jako. S
Se vás vyřeším jinak. Takhle ne. Ajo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 j
Tadle ne. Taky nebyl asi úplně chytrý. A nikdo nic? Nikdo nikde. A máš to? A pozor! Nějaký sniper někde. Jo. By šel, tohle ten taky. Byl jeden. Jo. Dobrý. Když už bych mohl sám konečně. Ještě ne. Ještě jeden tady. Ještě jeden je tady zakempovaný. Já ho nevidím ale vůbec. A? Jo, teď jsem se trefil. Tak co, překvapí mě tady někdo? Ne. To dobrý. Hopla. Tak. Výborně. Nice. Very nice. Tak, tady je další panáček na holení, ten o mě ani neví. Tak, pěkně. Ale tak co to děláš? Tak kam dál? Tady tudy cesta nevede. Co mi tady ještě zbývá? Tady se, tady je sniperovací místo, tady je hlavní úkol. Jaký sniper a tady mám si třetí objekt. No tak to nevím, ale tady mám si někde sniperovací místo. To se mi docela líbilo se dostat. Nevypadá to moc úspěšně. To nevypadá moc úspěšně teda. Že by bylo úplně jednoduchý se tam někudy dostat. Hej, pokoj. Je
Tady pokoj. Ty už sem jdou. Další dva pěkně. A kde jste? Au. To nebylo chytrý. To nebylo chytrý. On tady do mě pálej? Tamhle. A pojď. Čau. Ještě jeden. Pojď. A pojď. A kecej. A už se hýbe. Jo, dobře mi to vyšlo. Jen tak tak. Tam je sniper. To musím se sundat taky. Kde? Kde byl? Ne, to nebyl on. Tyva, kde byl ten sniper? Tamhle jsem ho viděl. Není. Tak kde byl schovaný? Divný. Tam musel být. Co ho tam viděl? Ty, tam je to vypadá, kdyby tam něco bylo, ne. Není. Tamhle. Jo, tak to je moc krásná vzdálenost. Jo. Se povedlo. Bylo moc pěkný. A tamhle se potřebuji dostat. A tady ten sniper fakt nikde není. Divné. Tady taky nikdo není. Vůbec nikdo není. Divný. Teď slezu dolů. A bude tam zase nějaký překvapení. Není jo. Zvláštní. Moment, tebe prohrabu. Třeba doplně granáty. Tady byly nějaký navíc. A já mám poslední granát. Tam je jeden cíl, ten je 57 metrů. A tady je bedna. Jo, to se hodí. Se blížím.
k dalšímu místu. Jo, tohle to by mohlo být hezký. Já jen pro jistotu to stíhnu, aby mě tady nečekalo překvapení. Nějaký nechtěný já? Tohle z toho jsem sundal. Jo, tady nahoru. Momentík, tady obráceně. Ty krásu, kam to lezu. Tady mám taky místo. Tady je taky jedno. Jo, tak tady to je hodně pěkný. Tady někde ještě jeden. To mě dokonce viděl. Prej. Ještě jeden, jo. Kde? Granát po mě háže. Kde nikdo? Tu nikdo? Nemám. Nepotřebuju ani. No, jsem věděl, proč mám být ticho v klidu. No. A máš to? A máš to. Tak tady vůbec nic nevidím. Co tady odsaď? A. Tady odsaď taky nic. No, to asi bude zřejmě všechno už vyčištěný. No ty jsi žvůl! No! Tak to se mi snad jenom zdá, ale tohleto. Já si dám sám sebe. Ještě k tomu takhle blbě, jo. No to ne, ne. Tak to se mi zase něco povedlo. Rychlý. Jenom přeběhnu. Tak. Tak. Tohle to tady zničím. A ještě si tady připravím tohle. Kde to nepoložil? Tak. A tak. Ne. Takhle.
takhle. Ne. Tak. Mám to. Tady by někoho napadlo sem líst. Kde se dál, tak, tohle vyčistíme. Dáme radši safe, proč nejde safe, stejně jde safe. Uložit, jestli tady zase odpálím sám pod sebou bombu. Nebo granát, nebo cokoliv. Tak. Už mě někdo poběží. Kde seš? Tak, to bylo hodně hezký. Tady jde další. Bude tady někdo pode mnou, ne? Jsi jo. A tak to si zpomohl. To si zpomohl a odsaď mě jen tak nedostaneš. To vidíš? Co ti to moc nepovedlo? Jo, hochu, já byl na ten vchod vybavený. Tak, můžem dolů. Tak, 69 metrů máme ty cíle. Máme ten jeden cíl. Tady někde jsou. A nevím kde. Ty krásy, kde jsou? To viděl na safe. Až to jako znovu fakt dělat nebudu. Ty bude někde schovaný. A už je vidím. Bude rychlo likvidace.
Au, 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 au. Tak jeden. Druhý. Třetí. Ale furt je tady ještě jeden. No já to přehodil. Že jo, říkám si hodit granát, na tom vůbec nic nebude a já jsem to normálně přehodil. Normálně jsem to přehodil. Hopla, tak ještě jednou. No a je to. Máme o to. Paráda. A kudy bych se tam dostal jinak? Nedostal. No, tak to absolutně. Absolutně bez šance. Nic, teď mi zbývá ten poslední cíl. A to už mi přijde, že to tady je docela vystřílený. Jo, ta lékárna se dá používat za běhu. Tak je dobrý. Že bych tam musel jít zepředu? Ne, ne. Ano, tak. To se musí držet. Žádná sláva. No, tak já nevím, kudy se tam jde. Tady budu ještě hledat vchod, ne? Dobrý den, já jsem tady, no, je mi to úplně k ničemu. Je to někde úplně jinde. Se z druhý. Moment, tady něco je? Ne, to není ono. Ty vole, kudy já tam vlezu? A tady něco je. Tady nějaký vchod. Aha. Co? Tady nahoru. No kolik tady těch žebříků ještě bude? Tyhle další žebřík. A? Něco se děje. Tak co to je? Mám chuť tam normálně hodit granát. Já bych tam hodil normálně granát. Aha. Jsem asi udělal něco špatně. To asi jo. Tak co to je? No neuložilo ono se to. Neuložilo ono se to jako jinde? Aha, trošičku jako nějaký bug asi. No, tak se vrátíme o půl hodiny zpátky. No tak to ne, ne. Tak tohle ne. Tohle ne, jako. Tohle ne. Tomu nevěřím.
Cože? A nejde dát restart. Tak to bude asi úplně jako zabitý. Já bych řekl, že by se to mělo vrátit jako před tu animaci. A ono jako velký kůlový. No tak to ne, tohle. Tak to budu muset dojít zpátky a pak to dohrát. Protože to už jako nedám dneska. To už jako dneska nedám. Nic vážení, koukám, že dneska nikdo na stream nedorazil. No tak ono je taky jedna ráno, že jo, co bych chtěl asi. No. Takže nic. Takže nic. Mission not complete, no, to já vím. Tak příště, jo. Příště.